prvním historicky zdokumentovaným realitním investorem v našem městě byl Koudelníkův syn. Ten ovšem svůj zájem soustředil ku Praze, kde hodlal koupit 3 domy. Opomněl přitom na fakt, že v naší Kutné Hoře, která je pro svoji historickou unikátnost zapsána na seznamu UNESCO, je úžasných nemovitostí také dostatek. Jednu z nich, která se právě nabízí k prodeji, vám chci ukázat. Dům se nachází na Kutnohorském Žižkově. Jeho užitná plocha činí 196 metrů a dům prošel před 4 lety kompletní a nákladnou rekonstrukcí. Přízemí domu s dispozicí 3+1 se stává ze stupní verandy, chodby, obývacího pokoje propojeného s jídelnou a kuchyní. V tomto prostoru najdeme kachlová kamna, kuchyňskou linku z masivu vybavenou kvalitními spotřebiči. Z velkého obývacího pokoje se vchází na lodží vybavenou elektrickou markízou. Další místnosti na tomto patře tvoří ložnice rodičů, velký dětský pokoj, koupelna vybavená sprchovým koutem i vanou. Poté, co se stoupíme do zvýšeného suterénu, najdeme zde také nově zrekonstruovaný celý prostor. Široká chodba, 2 světlé obytné místnosti s okny vysoko nad terénem, velká koupelna, to vše jsou prostory skýtající mnoho druhů využití, ať už pro bydlení staršího potomka, který touží být od zbytku rodiny částečně separován, tak pro podnikání, ubytování hostů a podobně. Suterén, který se rozkládá pod celým domem, poskytuje mnoho dalšího prostoru pro zázemí rodiny a velikou garáž, která pojme 2 menší auta. Vrata od garáže, stejně jako vstupní brána, jsou na elektrický pohon. Zahrada na zimních záběrech zdaleka není tak pohledná, ale až se oteplí, vynikne v celé své kráse. V nově postaveném zahradním domku se nachází vše, co je k pravé zahradní párty potřeba a pro chladnější večery je k dispozici i elektrický krb. Kvalita stavby ve spojení s vyhledávanou lokalitou nabízí uživatelsky komfortní úroveň bydlení. Pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat na přiloženém telefonním čísle nebo e-mailu.